Učení páni zkušení, já rád bych vám teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět, a o tom vypráví nám potom včelka Mája. Malá uličnice včelka Mája, mávne křídly včelka Mája. Já tam stejně hudbu, víš, takže na tom YouTube to nebude slyšet, co říkám. Zamávej. Slez dolů. Slez dolů a teďka se půjdeš sklouznout, ano? Ano. Takže vylez pěkně nahoru. Háčnout. Háčnout. Zamávat. Jo. A teďka musíš jít tady na písek. Zamávej. A teďka takhle obejdi písek. Jenom pro utíkej. Udělej papa a skoč dolů. Ela, hop. Takže si sedni, Evičko. Houpej se. Pořádně se rozhoupej. Teď můžeš slézt, můžeš teďka zkusit tu druhou houpačku, prosím. Teďka se rozhoupej pořádně a houpej se na téhle houpačce.